Ahoj všichni, tady Kovy. V dnešním videu se podíváme na ty největší hudební úlety. Zacpěte si uši, jdeme na to. Ne, zacpat uši jsem myslel jen obrazně. Candy, nevím, kde ho čenda vzal. Co to sakra? Já ho sebral od něho a on si ho moc nehlídal. Beru zpátky, klidně si je zase zacpěte. No proč nezačít rovnou u toho, co českou hudební scénu definovalo za minulého režimu? Remakey. Despacito, co to sakra zpívá, je výše burrito. Ok, ano, je to něco, co definuje i mou hudební tvorbu. Zavřete mě do vězení s lupičema beatů. Chci být hnedka vedle těžkýho pokondra. Z nostalgie. Ale zpátky k tomuhle klenotu. Jedná se o předělávku I'm Still Standing Eltona Johna. A tenhle remake je jednou z nejbizarnějších a zároveň mých nejoblíbenějších písní Karla Gotta. Protože obraty jako mám styl Chandy, je to pikantní, chceš-li něco nového, tak já jsem navíc galantní. Jestli mě chápeš, nejsem Chanda, já tě chci chápavou. Nechápu. Miluju. U známějších hitů se autorizace scháněla, jindy se na tajňáka kradlo. Ale upřímně, že někdo v Sovětském svazu hraje cover Rasputina, asi takový Bonnie M úplně netrápilo. I když možná mohlo. Půjdu s kočkou ven a dojdu pro uhlí. Ajaj. Žena točí globus? Co to vůbec má znamenat? No, jako ten globus se vám každopádně zatočí hlava při pohledu na seznam českých remakeů zahraničních songů. Ten je totiž nekonečný. A když říkám nekonečný, myslím tím fakt nekonečný. Rázen tím tanec za banana. Ne, tohle jsem nemyslel, i když to byl samozřejmě taky remake. Jméno Karel Gott v seznamu remakeů najdete 290krát, Helenu Vondráčkovou 174krát, Lucí Bílou 68krát a Hanu Zagorovou 107krát. Ta si dokonce některé texty psala úplně sama. Čemuž vlastně rozumím, protože tohle jí otextoval Karel Wagner a pokud to nebyl nějaký brutální trolling, tak teda nevím, protože text Pofoukej mi jahody, zázraky jdou do módy a voní vůní člověčí. Pofoukej mi jahody, zvítězíme na body a štěstí už čeká v povzdálečí. Povzdálečí. No, pekelné remakey ale nezůstaly jen v socialismu. Třeba Lucka Bílá si nedávno vystřihla předělávku Smells Like Teen Spirit. A Gábina Osvaldová neváhala geniálního Cobaina přepsat spojeními jako... Do hajzlu. No, nejlíp pocity z remakeu vyjádřili samotní fanoušci. Ostrava se s tím holt nemaže a kritici taky ne, protože Lucka za tenhle klenot dostala hudební anticenu. Ty ven! Ale i remake Haleluja zvládla Gábina Luci pěkně okořenit. Receptem na kulajdu. Nemusí znát konce knih a používat slovo hřích. Ber to jako recept na kulajdu. Což bylo v tomhletom srdcerivném songu tak bizarní, že to Lucie Bílá úplně přestala zpívat. Ber to jako... Kulajdu nahradilo lehunce trapné ticho, což si fanoušci nechtějí nechat líbit. Správně, kulajda do očistce patří, make recept na kulajdu, come back again. No, aby to nebylo tak negativní, ne všechny remakey jsou pofidérní, jen tak 90%. Najdeme samozřejmě i povedené, klenoty Hany Hegerové, Matušky, Neckáře, Rotrové a vsadím se, že u některých českých vypalovaček ani nevíte, že to remakey jsou. Žízeň je veliká, život mi utíká, nechte mě příjemně žít. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. She loves me in spite of my wicked ways that she don't understand. Yo no lo so que colpa o matado dama.
Ale nebojte, po letech už to často nevědí ani sami interpreti. Michal David třeba těžce nesl, že Xindl X použil jeho písničku. Roušky, šijeme roušky, ať pracující neprskají na staroušky. S tohle písní nemám nic společného, vůbec jsem nepochopil ten záměr Xindla, proč si vybral zrovna píseň Kolu pijeme kolu a přetextoval jí, proč si nenapsal svůj vlastní píseň, když už se do toho pouštěl. Mně to přijde jako celý nešťastný. Kruh se uzavřel. Ještě, že za Míše Davida neexistoval Instagram, kde by ho Rozana Fratello pěkně zroustila. S touhle písní nemám vůbec nic společného, vůbec jsem nepochopila záměr Michala, proč si vybral píseň Se támo támo a přetextoval jí, proč si nenapsal svoji vlastní píseň, když už se do toho pouštěl. No? Popojedem. V hudebním očistci totiž rozhodně nejsou jenom pekelně přetextovaný remakey. Internet a sociální sítě otevřely v minulé dekádě stavidla lidské tvořivosti do kořán. A hudebníkem se tak na chvíli mohl stát kdejaký... Řízek. Řízku, já tě mám moc rád. Nebylo to ale jenom o vaření, přišla i romantická jemnost, obsažená v hitech Katky a Jindry. Co chce ten chatník, proč se neukázní? Proč tiskne pořád takson hlasitý? Proč lepí se mi na nárazník s autem nemitým? Lepí se mi na nárazník s autem nemitým, pevně doufám, není nějaká rafinovaná sexuální paralela. Je to vlastně přesný opak toho, co se na české hudební scéně často vyskytuje. Pěvecky OK, klip a provedení hrůza děs. Většinou je to totiž přesně naopak. Tady je ovšem perfektní všechno. Hudba, text, klip, geniální. Pejskové se prostě koušou. Jenom tak dovádějí. Vraťte mi pejsky v pelíčku. Jo, zlato, líbí se mi, jak mě lákáš do svého pelíšku. Ale ne. Jak velká touha v tobě je, jsem z toho nadšen, vím, že mě chceš pohladit, nejen na bříšku. Nejen na bříšku, ano. Stále nutno říct, kvalita textu překonává čendu. Kam se hrabe čenda, to se nedá srovnat. I když možná... Prosekám si cestu k tobě. Kdybych se měl podělat. No, pokud tohle nebude headliner všech českých letních festivalů, je to celonárodní selhání. A v hudebním očistci nesmí chybět ani žena, která společnosti osvětlila situaci s Lachtánkem Jiřího Krytináře. Chtěla jsem teda jakoby lid poukázat na to, jako, jak pan Krytinář, když se převlíká, jak ukazuje svého Lachtánka a tvrdí, že já mu na něj šahám, teda jakože, že já mu na něj šahám, přitom on mě šahá, jak on říká, na ňufinku. Ta před lety vydala hrůzostrašný single Evropo dýchej. Přespívejte se mnou! Evropo dýchej, dokud dosa se dívej, mám z toho tetky, radši snad holí letky. To prosím, ne, ne, ne. Prosím, ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Nesmíme ale opomenout ani mezinárodní přispěvatele z pofidérních televizních vod. Ti mají v hudebním očistci své zasloužené místo. Za Slovensko například Cortina. Nebo možná spíš legendární remake We Are The World od Michaela Jacksona v podání slovenských celebrit. That summer, somehow, some make a change. Jo, tuhle hrůzu už jsem upřímně vytěsnil, ale nutno říct, že v porovnání s tímhle mělo bzum bzum brekekeke dokonalou výslovnost. Avšak kvůli tomuhle will be stronger and free. Tomuhle a tomuhle tenhle remake prostě za Slovensko vyhrává čisté peklíčko. Německo zastoupí legendární The Woodies. Nizozemsko duo Rinus a Romana. Málo co mi připomíná začátky YouTube, tak jako tenhle song.
No a v rámci mezinárodního přátelství i nejděsivější spolupráce Německa s Japonskem od dob druhé světové války. Kuřecí jodlování. Dost. Své zastoupení v hudebním očistci má i spousta influencerských songů. Většina z nich je po zásluze někde v propadlišti dějin, takže je raději nebudeme. Co je za tohleto? Dost, tohle začíná být koncentrovaná nálož i na mě. A už nemůžu. Ne, Luštělu, ne! Není to náhodou? Ano, Bohuš Matuš. Tak to celé najednou začíná dávat smysl. Neměla jsem zatím žádnýho kluka, občas mi mé srdce proto popuká. Skoro mám chuť si pořádně odplic. Zažvat! Tak zas za týden. Odebírejte, sledujte. Já se jdu odebrat na týdenní terapii tichem. Ahoj.